Na začátku školního roku hlásí střední školy v Otrokovicích plný stav. Evropský týden mobility přinesl řadu akcí pro děti i veřejnost. A desítky žáků základních škol si na Baťově dali svůj první gól. Dobrý den, přinášíme vám aktuální zprávy televize Otrokovice. Minule jsme se podívali do základních škol, kde začal další školní rok. Tentokrát jsme navštívili zase střední školy v Otrokovicích. Co nového chystají na gymnáziu, prozradil jeho ředitel Ivo Kramář. Rok se sešel s rokem, opravdu, a vypadá to tak, že začal nový. Z mého pohledu začal úspěšně, protože máme samozřejmě plné třídy jak 8letého, tak 4letého studia, nově nastupující. Zároveň vstupujeme do roku, kdy budeme rekonstruovat učebny, a to ty odborné, to znamená chemie, biologie a multimediální učebnu. Zároveň vstupujeme do školního roku, ve kterém budeme oslavovat 50. výročí založení Festivalu gymnaziálních souborů, což je tradiční a velmi významná akce, takže si myslím, že těch akcí v průběhu toho roku bude spousta. V této chvíli třeba za chviličku během týdne budeme posílat žáky na návštěvu Bruselu do Evropského parlamentu, takže opět se děje spousta zajímavých věcí. Vaši žáci pomáhají i při různých aktivitách ve městě, například při akcích Do domu sluníčko? Naši žáci jsou velmi žádanými k jakýmkoliv činnostem. My poměrně úzce spolupracujeme s Do domu sluníčko při jejich velikonočních dílnách, vánočních dílnách a podobně, protože naši žáci přece jen jsou velmi vstřícní a ochotní jakoby spolupracovat. V této chvíli navazujeme relativně úzkou spolupráci s místním seniorem, protože senior získal peníze na elektrokolo, na kterém budou naši žáci vozit seniory. V této chvíli v podobě dobrovolnické činnosti předpokládáme, že by vyváželi seniory směrem na Kvasice po cyklostezce, což z mého pohledu bude velmi zajímavé a chválihodné, protože přece jen umožní těm starým lidem zase zpátky sednout na kolo, což si myslím, že je velmi příjemné zjištění. Ale samozřejmě, pokud ti žáci budou ochotní a doufejme, že ano, tak samozřejmě získají zase další zkušenost, protože populace stárne a myslím si, že by se měli naučit pracovat i s těmi staršími občany. Čeká vás v aktuálním školním roce tradiční Edison? Ano, snažíme se opět sem získat zahraniční studenty, kteří sem standardně přijíždějí, kdy bydlí vysokoškolští studenti z cizích zemí v rodinách a komunikují s žáky. My už tuto akci máme, já si myslím, že pomalu 8 let. Každý rok přijede jiná skupina, je to velmi poučné, protože v poslední době velmi často přijíždějí studenti z Číny, ale samozřejmě přijíždějí z Brazílie a z různých zemí. Ale já zrovna si vzpomínám na tu Čínu proto, protože tam se samozřejmě rozproudí v těch hodinách i částečně politická diskuse, což je svým způsobem zajímavé, protože je tam jakési srovnání toho, co, jak to vnímají oni, rodilí Číňané, a jak to vnímáme my skrze ta média. Takže je to rozhodně poučné a zkušenost rodin je veskrze pozitivní. Otrokovická průmyslovka zaznamenala v posledních letech zvýšený zájem o studium tamních oborů. Vedle těch tradičních, maturitních se zaměřením na chemii, roste také počet žáků, kteří se hlásí na učňovské obory. A to je dobrá zpráva do budoucna. Myslím si, že nový školní rok jsme zahájili úspěšně. Zahájili jsme ho s větším počtem žáků než v loňském roce. Ten zájem nejen o učební obory, ale i o ty maturitní obory se zvyšuje. A my jsme za to rádi. Začínáme řešit opravdu to, že máme plně naplněné třídy a že ta výuka opravdu bude efektivní. Je stejný zájem o učňovské obory jako i o ty maturitní? Je. My v těch maturitních oborech samozřejmě naší stálicí je aplikovaná chemie, ale vlastně máme dva nové obory, a to je provoz a ekonomika dopravy a nový obor mechanik instalatérských a elektrotechnických zařízení, o které jsme se už spolu bavili, který opravdu umožňuje po třetím ročníku získat výuční list oboru elektrikář a ve čtvrtém ročníku vlastně maturitu, a je to člověk, který vlastně umí instalatérskou i elektrikářskou práci. Pokud se vrátíme ještě teda k těm učňovským oborům,
ty vaše stálice, kuchař, číšník, automechanik, elektroinstalatér, truhlář, zedník, jak si vedou tyto obory v současnosti? Z těch strojírenských oborů, mezi které my řadíme tu aplikovanou strojařinu, to znamená automechanik, autoelektrikář, autokarosář, vlastně tam ten zájem je trvalý a stálý. A další obory, které máme, ať už je to instalatér nebo elektrikář, tam vlastně registrujeme také setrvalý stav, dokonce bych řekl mírný nárůst zájmu. A u oboru kuchař-číšník letos jsme otevřeli skupinu 18 žáků, což si myslím, že je takové maximum z hlediska tady tohoto oboru, které tady v této chvíli máme a chceme mít. Myslím si, že ten zájem o ty učební obory už opravdu bude stabilizovaný a naší snahou bude to, abychom samozřejmě uspokojili poptávku všech firem po tady těch učebních oborů. Oborech konec konců se spoustou z těchto firm spolupracujeme v této chvíli. Máme zhruba 100 uzavřených smluv se všemi firmami tady ve Zlínském regionu, které mají zájem vlastně o naše žáky, ať už na praxi, anebo samozřejmě potom také jako budoucí absolventy naší školy. Evropský týden mobility se v Otrokovicích rozjel naplno. Na mnoha místech se konaly doprovodné akce, jak pro školáky, tak i pro veřejnost. Hned na úvod se na dopravním hřišti konala soutěž mladých cyklistů z řad žáků 9. tříd místních základních škol. Dopravní soutěž mladých cyklistů, kterou dneska pořádáme, se koná v rámci Evropského týdne mobility. Evropský týden mobility pořádá Dům dětí a mládeže Sluníčko ve spolupráci s městem Otrokovice a dnešní den jde o to, že si žáci 9. tříd zkouší na dopravním hřišti své znalosti z pravidel silničního provozu. Soutěží se ve třech disciplínách a tím jsou testy, teoretická znalost pravidel silničního provozu, kterou má na starosti BESIP. A další disciplinou je jízda zručnosti po dopravním hřišti pod taktovkou Domu dětí a mládeže Sluníčko a poslední disciplínou je jízda po dopravním hřišti podle pravidel, kterou nám pomáhají hodnotit dopravní policie. Vítězný tým, složený vždy ze dvou dívek a ze dvou chlapců, si odnese 30% slevu na autoškolu z jedné místní autoškoly. Na dopravním hřišti ještě zůstaneme. Tentokrát se při sportovním dopolední utkali týmy z otrokovických mateřských škol. Na předškoláky čekaly nejrůznější překážky, které museli zdolávat na čas. Ten jim měřili rozhodčí z řad studentů otrokovického gymnázia. Na prvním místě se nakonec umístil tým Lvíčata z mateřské školy Zahraní 1202 na Baťově. Evropský týden mobility zařazuje Dům dětí Sluníčko a město Otrokovice do svého programu. Půl roku předtím se scházíme s odborem dopravy, řešíme různé akce, plánujeme pro všechny věkové skupiny. Týden mobility známe, od kdy běží, už nám běží v tomto týdnu, začali jsme v neděli a skončíme další neděli, takže příjemné počasí nám zpříjemňuje tyto akce. Současně nabízíme akci, kde jsme dneska, a to sportovní klání pro mateřinky. Úžasná atmosféra, děcka bojují, sport podporujeme. V dalších dnech následují další akce, které jsou pro zase jiné věkové skupiny a tam si můžeme splnit různé disciplíny také. Potkáme se také v sobotu na velké akci v parku u polikliniky a všichni si zasportujeme, zařádíme, odpočineme, zrelaxujeme.
popovídáme, zase my máme na mysli starší věkové skupiny, vyměníme názory a myslím si, že v nich najdeme zase motivaci k tomu, abychom zorganizovali další týden mobility v dalším roce ve stejném složení a úžasná spolupráce funguje. Město podporuje tuto akci, to je strašně fajn, protože se týká našich dětí, našich žáků, našich občanů a já přeju ještě to krásné počasí, aby nám vydrželo a abychom se setkávali na takovýchto akcích častěji. Měl jsem tu čest otevřít sportovní klání, které mateřských škol, které se právě v tuto dobu organizuje pro děti. Navíc nám přeje počasí, což se několik let po sobě nestalo, takže prostě je dobrá atmosféra a očekáváme pro děti, že tady bude velice pěkné a zajímavé dopoledne sportovní. Město Otrokovice samozřejmě podporuje tyto aktivity a to nejsou jenom tyto aktivity pro mateřské školy, ale také snažíme se nabídnout dětem alternativu jakoby sportovního růstu s tím, že v rámci prvních stupňů našich základních škol podporujeme a iniciovali jsme projekt Zdravý pohyb do škol. Děti, které přijdou do páté třídy potom, mají možnost pokračovat dál ve sportování v městských klubech. Trenéři je oslovují, protože za těch 5 roků je poznali a prostě tu možnost potom už dále pokračovat s nějakou specializací sportovní, ta je jim nabídnutá. Takže samozřejmě sport podporujeme hlavně tedy u mládeže s tím, že ještě iniciujeme granty. Tam je to ještě tak, že to nejsou jenom sportovci, ale i ti, kteří vynikli třeba v kultuře. Očekáváme, že ty děti si ponesou ty návyky, které získali při sportování, to znamená umět vyhrávat, ale také umět prohrávat. Takže toto je ten začátek. Tak jsem moc rád, že právě byl jsem při zahájení tady této akce, která je na začátku případné sportovní kariéry dětí. Takže začíná to tady, u mateřské školky, končí to potom v kanceláři u pana starosty, přijetí mistra světa. No tak ano, to samozřejmě máme velikou radost, že někteří dosáhnou na ty nejvyšší mety, ale to není ten základní důvod, proč my toto děláme. My chceme nejenom vychovávat špičkové sportovce, ale také ty, kteří, jak jsem řekl, jim pomůžou potom zvládnout ty problémy, které na ně čekají při dalším rozvoji a životě. Na Otrokovické nádraží dorazil speciální vlak. Nese název Preventivní a jeho osádku tvoří drážní hasiči. A právě ti si připravili pro studenty a žáky ukázky hašení i krátké kurzy první pomoci. Součástí akce bylo i promítání vzdělávacích filmů. A samozřejmě i příjezd vlaku byl načasován do Evropského týdne mobility.
Je to prevence bezpečná železnice. Snažíme se lidem ukázat, které chování na železnici je rizikové, nebezpečné, čeho se mají vyvarovat. Nehody nebo vlastně statistiky nám ukazují, že ročně zemře na železnici tak 25 až 30 mladých lidí a je to většinou jejich zbytečným riskem nebo neznalostí, blbostí a my chceme ukázat, co nemají dělat, aby právě nedošlo k takovému úrazu, který je většinou nezvratný. Tak to jsou hasiči právě zprávy železniční dopravní cesty, drážní hasiči a ty jim ukazují nejen první pomoc, jak se správně zachovat, když někdo třeba skolabuje a potřebuje první pomoc, ale pak tady mají ještě svoje vozidlo, takže ukazují techniku, vlastně představují svoji práci, která je velice těžká, jak psychicky, tak fyzicky a potom tady máme ukázky i hašení, protože jsou to hasiči, takže tady hasíme kapalné horchlavé látky. Pálavská krajina, pole, lesy, vinohrady a příroda. Převážně tady čerpá výtvarník Antonín Vojtek inspiraci pro svá díla, která představil veřejnosti při vernisáži Městské galerii Otrokovice. Výstava Kraj pod Pálavou potrvá až do 14. října a kromě pondělí je přístupná denně od 14 do 18 hodin. Sportovní areál Baťov se zaplnil dětmi ze základních škol. Konala se tam totiž celorepubliková akce s názvem Můj první gól. Jde o projekt zaměřený na budoucí mladé fotbalisty a fotbalistky a také na rozvoj sportovních dovedností a všestrannosti malých školáků. Minulý týden jsme měli tady na areálu českou reprezentaci, která využila jak sportovní hřiště fotbalové, tak využila i zázemí ve wellnessu na rehabilitaci. Dnes tady máme akci jinakšího charakteru, máme tady spoustu dětí, není to jenom o fotbale, je to o sportování mládeže jako takové, jsou tady děti z místních škol a je to dalším důkazem toho, že prostě ten areál je využitelný jak pro děti, tak i pro profesionální sportovce a jsme na to strašně rádi, že takovéto akce tohoto charakteru tady můžeme hostit. Fotbalový oddíl SK Baťov ve spolupráci s fotbalovou asociací pořádá krásné fotbalové dopoledne s názvem Měsíc náborů. Nicméně jedná se nejenom o nábor pro další fotbalové naděje, ale taktéž, aby si děti zasportovali tady v tomto krásném sportovním areálu. Fotbalový oddíl SK Baťova, jeho trenéři i v návaznosti tady na spolupráci se budeme snažit některé talenty pro fotbal podchytit, nicméně i doporučit případně pro další sporty. V našem oddíle momentálně sportuje přibližně 150 dětí, kterým vytváříme ve spolupráci s městem nadstandardní podmínky pro jejich vyžití, pro jejich vývoj. Takže věříme, že tato akce se bude líbit jak samotným dětem, tak i učitelům a my za sportovní oddíl jsme nadšení, kolik dětí o tady a škol, zejména škol, protože nám se jedná o spolupráci se školama, bylo na této akci, na této akci přítomno. Já jsem velmi rád, že dnešní akce se, myslím si, že vydařila, počasí nám drží a
A takže za fotbalovou sekci jsem velmi, velmi spokojený, protože není nic krásnějšího, než na takovém krásném areálu, který tady v Otrokovicích je, vidět na 230 sportujících dětí a je úplně jedno, jestli dělají fotbal, florbal, basketbal, ale prostě se hýbou a já věřím tomu, že nejenom touto akcí dokážeme ty malé děti k tomu sportu získat a tak, aby měli hlavně k tomu sportu vztah a chtěli ho dělat. Tak to byl dnešní balíček aktuálních zpráv. Těším se zase příště. Na viděnou.